Aby se mohli dokumentovat jenom tohle, já se ještě vrátím, nebojte se, já jdu dát meseričko na volbu osadního výboru, kdyby se to pera rozpočilo, takže teď mě pan Frank se rozpočil, protože mám na starosti osadní výbory, musím tam na chvilku vodě, že se mají volit mezi sebou, já nevím, čemu to mám přispět, ale mám tady na levé SMS-ku. Takže máme tady na MHD pana Kadlece, který přišel, vedoucí odboru komunální služeb, že jo. Máme tady vedoucí odboru dopravy paní Ženy Miklík, tamhle sedí, takže ty vám pak budou odpovídat MHD. Škoda, že tady máme třeba po přednášce pana docenta Drdly, ale vy spolupracujete, jo, to není o tom, že by se o sobě nevěděli. Pan Drdla už přednesl dost dobrých věcí, které se uplatnili tady v Žďáře a budeme určitě spolupracovat i nadále. To jenom říkám stručně, hodně stručně tomu. A je to všechno, pane docente, o penězích, za peníze v Praze dnu. Takže je 27 zastupitelů, každý reprezentuje nějakou zájemnou skupinu obyvatel. A když se najdou peníze na tohle, tak prostě pak je méně peněz na to. Když vezmeme peníze z tohohle, tak pak budeme víc budovat tohle. Jo? Takže co si řekne 27 zastupitelů na tlaky občanů, které bumej kolem a které reprezentují a jsou tam u toho na té radnici, co budeme dělat a co upřednostíme, co bude priorita, tak to bude. Já jsem rád, že tady je dneska hodně zastupitelů. Takže děkuji vám, kolegyně, kolegové, že jste přišli. Z vedení města jsme tady z toho placeného úplně všichni prakticky. Pan kolega Bárta, paní starostka a senátorka. Takže děkuji vám, paní Zilko, za to. Já jenom řeknu v rychlosti, orientačně, buďme rádi, že ležíme na křížení dvou silnic státních první třídy, a to 19, kterou jsme vybojovali zpátky, když byla zrušená, byla to dvojka potom, takže méně udržovaná, byla to 18, tak se jí vybojovali zpátky na 19. To je Pavlbrod Bystřice vlastně, tady Brnové město, jo? To je 19, 37, tady Brno, přes Žďár a na Prahu na Stržanov tady nahoře, jo? Takže na tom kříži je to dobře, protože tady je potom průmysl, je tady práce pro lidi a tak dál. To je zase ten pozitivní dopad dopravy, že je tady ta práce. Co hlavního je v každém sídle lidském, kde žijou lidi? Práce a bydlení. To je hlavní, to je nejpodstatnější. Když nebudu lidi mít práci a nebudu kde bydlet, no tak asi nebudeme žít dopravu, ani sport, ani kulturu, jo? Nic. Tohle je hlavní. A ta práce nese s sebou samozřejmě zahuštění dopravy. My jsme začali budovat průmyslovou zónu, která je tady od roku 2000 zhruba, jo, a ta se nám podařila. 30 hektarů už je plných, je tam 15 firm, je tam 2000 lidí zaměstnaných. Já jsem nasobila někdy v roce 1994, kdy tady bylo bez práce 5000 lidí. Takže priorita naše, která se nám podařila prosadit od roku někdy 99, my jsme dostali postupně 10 a 20 milionů, čili 30 milionů na budování průmyslové zóny, tak byla jednoznačně práce pro lidi. Že Žďas spadl z 5,5 tisíce na 2,5 tisíce v roce 94, kdy já jsem nastupoval na radnici. Botana, 500 lidí, skončila 500 lidí bez práce. První firma, já to řeknu ještě jenom, první firma po revoluci v Sizí, Žďáře, Bauer, odešli do Číny, 550 lidí bez práce, jo? A tak dále, tak to pošel z 11 na 350 lidí, dneska už je zase na tom. Proto jsme viděli zastupitelstvo jako to, že musíme prvně řešit práci, čili průmyslová zóna. Povedla se, bytová zóna, Tlafar, ta se rozjíždí taky slidně už, jako, jo? Takže to vypadá taky dobře. Teď je teda doprava. Ta nejméně reálná část, nebo ta taková nejvíc část science fiction, toho velkého obchvatu, který je potřeba, který je v územním plánu, mluvím tady za paní Škodovou, územní plán a rozvoj, která má mínu a dost vysoké teploty, takže nepřišla, jinak se sem chystala. Tak to je tahle část od Havlbrodský na za Stalingrad, tohle Stalingrad, že jo? Tahle část tady, protože tady je viadukt, ještě jeden vedle viaduktu stávajícího, strašně drahá část velkého obchvatu. Tady se znamená před Kežasu, nádraží Kaufland, že jo, tam je tunel pod kolem Kauflandu a pod autobusovým nádražím, které je tady, a výjezd na Jihlavské, tady je Jihlavská. Tahle část je nejdražší, tomu my říkáme i s paní Zrkou, tady je část velkého obchvatu science fiction. Jinak ta další část, ty odsasy dva zbývající za Tlafarem, tamhle starý dvůr někde nahoře, že jo, autobusu přes parku ještě výjezd a dál na Prahu, že jo, tak to do budoucna je jako ta levnější část a vůbec ta nejlevnější a nejpotřebnější část velkého obchvatu je právě ten konec Vody Hlavské tady, propojka na Brněnskou, tady je ven na Brno, ano, tady, tahle propojka, ta nás čeká taky, protože od dálnice Vody Hlavy a od krajského města do průmyslové zóny tady vlastně, která je tady,
tak by mezi Janskou, tedy Janská Brněnská průmyslová zóna, tak sem by odklonila vlastně tahle propojka mezi Kruháčem Horním na Brněnský a výjezdem autobusu tady od nádraží autobusu na Nejhlavu, tak by obrovsky uvolnila Kruháči u MPKy, které je tady, a u Konventa křižovatce, protože to všechno jezdí tudyma takhle do průmyslové zóny, jo, takže tady má, když se to propojí, nebo tudyma to jezdí, jo, takže obrovsky se uvolní dvě veliké křižovatky MPK a Konvent, jo. Tady potom od MPKy ještě tohle je hotový, tady je to nákupní centrum Sálerovo, že jo, tady to má být propojený na Jamskou a Novoměstskou, která je zde na Nový město, že jo, takže to se tam chystá, tam jsou ty betonové zásledky takový, že u toho zařbitovní zdi, tady je zbytov, že jo, tam je výjezd na Novoměstskou, a tady je ten takzvaný malý obchvat, nebo malý komunikační okruh, paní Škodová to nesná, takhle malý komunikační okruh, který vede pod Vodojevem, a tady jsem na most na Klafar, který je tam někde, jo. Takže tady, tahle etapa je zase tam to bránění, hlavně tady tou ulicí Kosinkovou a i Vodojevá tam, který bydlí tady, že by tam byla hlučnost, tam mezi tím vyrostly stromečky, že jo, docela velký je tam rybníček. Ideální by bylo to zahloubit do země. Je to vážení miliard a je to místní komunikace, takže to je na nás. Na místní komunikaci, podobně jako most na Klafar, nejsou státní, ani krajský, ani evropský dotace. Neexistují, jo? Takže tohle je miliarda, která by musela být naše, jo? To má sloužit k čemu? Tahle propojka? To má sloužit k odklonění? Ta by odklonila, řekněme, i přes to náměstí, že tamhle jde 37 od kláštera, a třeba by se jezdilo tady na Nový město a případně dál na Jihlavu, takhle, jo? Takže je to garáže vážení téměř žádný. A já vám potom řeknu, a pokud by se bourali, tak samozřejmě počítáme s tím, že by byla plnohodnotná náhrada, že by se postavili jinde, ale je to minimum. Těm lidem by se museli dát jinde a hotový garáže, nejenom pozemek bez garáže. Jo? Takže tohle je opravdu detail, jo, ty garáže. Nehledě na to, dneska věc je, auto je spotřební věc a dneska se auta negaráží už, jo? Dneska se to mění, bazar koupíte za 3 roky, 4 roky, za 12-15 tisíc, další auto jezdíte dál třeba, že jo? Takže dneska není trend parkování aut v garážích prefa a tak dál, který byl ještě v 70. 80. letech, že jo? Takže já jenom k tomu ještě dořeknu, projít. Tady by se udělalo, my tohle stavět zatím nechceme, protože nemáme tu miliardu a jsem s tím hotový a nechci už dotazit tady na to, prosím vás. Nemáme tu miliardu, takže byťte vodemáci i průmyslováci klidní, prosím vás, jo? Ty prachy na to nejsou. Tady, tahle propojka je říkala paní Jiřeta Tesařová, tam se chceme domluvit se státem, čili s ní, aby to bylo jejich, nejenom u té hlavy, tady tohle už máme, to je kolem tratě na Nový město tady, že jo, tady je za průmysl, tady jsou Brady, chatoval se, jo, takže tohle máme a oni by chtěli dělat pro nás právě na tom, se nejvíc bojuje tady, paní starostka, tady paní senátorka a s paní Řadu bojují tady o ten kus pobřečku, bazar, autobazar před Mělkovicema. To je tahle propojka, jo? Že by to bylo propojené vlastně celá ta zóna. Tady se dál ještě bude rozvíjet průmyslová smíšená zóna mezi Janskou a Novoměstskou za benzínkou. Benzín je tady. Takže tohle celý ještě zástavbě smíšená zóna. Nějaký já nevím, tam má být to Tesco, že jo, tady a zatím je pozastavený teda a vlastně obchodně podnikatelská, jo, takže žádná bytová výstavba. Tahle propojka velice důležitá. 19. silnice s brněnskou vlastně 37. silnice první třídy státní a s Jihlavskou tady 353 na dálnici a na krajské město, jo. Tím by se obrovsky vyhnulo všechno to, co jezdí Nový město Jihlava a Brno a do průmyslové zóny, říkám znovu 15 firm a 2000 lidí zaměstnaných, většinou na 3 směny. Takže tím by se vyřešilo tady toho. A o to bojujeme v první řadě, tak prioritně. Jo? Takže to je ten konec toho velkého obchvatu vlastně tady na Brněnskou. Takhle celý až tamhle. A říkám znovu, tohle je nejvíc problematický, protože to je nejdražší část. Takže my se budeme snažit zřejmě udělat prvně tady tuhle propojku, potom dáme za Klafarem, že tam by, jak už tady Baldo Sendrela říkal, pomohlo i to, že by lidi z Klafaru, který se bude to sídliště k zástavbě až ke starému dvoru, ke klášteru, tady se postupně budou i omezovat ty zahrádky a tak dále. Takže to je celý zástavby tohle pole a zaplní to účko vyřídit takhle, že žár bude zaokrouhlené. Takže tady odsaď lidi by jezdili třeba na Havlbrod a na Prahu, už ne přes město, ale tím obchvatem. My máme v územním plánu
rezervované to místo. Musím každý ubezpečit, že to tam je od starého územního plánu od roku 76, tuším, že je to rezervováno v územním plánu. Celé tohle území tady, tam se nesmí stavět nic. Jo? To samé teda máme rezervováno i tady to, což nechcete slyšet, ten takzvaný malý obchvat, jo? Ale to je za naše peníze, tohle by bylo za státní, že to je přeložka státní komunikace 37, že jo? Takže to by platil stát, ale jenom vám řeknu orientačně, dneska 5 miliard, než, jak říkala paní ředitelka, reálně není rok 2030, až někdy po roce 2030, no tak to můžeme znásobit dvěma, třema, paní Želko, dneska to je asi 5 miliard, jo? Takže tam je zase na ministerstvu dopravy, co dá peníze na Žďár, kde je, řekněme, čtvrtinu provozu by to řešilo tady a tři čtvrtiny jede stejně do Žďáru. Je to něco jiného úplně, než byly Moravský Budějovice, menší než Žďár, nebo Čáslav, menší než Žďár, kde 90% dopravy jede přes Čáslav na Prahu, takže tam je obchvat číslo jedna samozřejmě pro ministerstvo a tady přes Moravský Budějovice 90 a více procent jede na Znojmo, na Vídeň, na zpřátelné chorvatské pobřeží na dovolenou. Jo? Takže tam samozřejmě měli neskonale větší prioritu, jak mě tady žádáci říkají, já nevím, jak to, že tady jsme 24 000 obyvatel, tam jsou takový prdílky malý, že jo? A už to tam mají. Jednoznačně 90% dopravy jela tranzitem, takže tam vidíme, kde se to prioritu a správně samozřejmě, že jo? No, tak to je ode mě, přátelé, všechno zatím potom budu k dispozici, já odskočím na půl hodinky do toho srdíčku a přijedu ještě, jo? Paní starosta samozřejmě vám řekne něco a ti, kteří tady jsou další za mě stolo, je nás tady dost, takže budu pokračovat. Děkuju, ale nebylo to všechno. Vy jste čeho, co jste zeptal? Dobrý řád. Já uběhl, aby se nám já jim se, že jako můžu dělat, jo, mě to už tak jsme to udělali. Budu tady za půl hodinu.